Ahoj děti, jsme na straně nadepsané pět, prázdný kruh, pokračujeme zde druhým cvičením, ve kterém nejdříve, ano správně, přečtete zadání, prosím. Slyšel jsem, že jste přečetli. Počítej a... Kolečka, tak jak to budeme, co máme počítat, no je tady spousta draků, jo a tady jsou obrázky, takže začneme asi se žlutým drakem, nebo s žlutými draky, teď nevím kolik jich tady je, a já tady vidím pouze jednoho, takže jeden drak a máme psát ta kolečka, jedno kolečko, tak. No, já si myslím, že něco podobného už jsme několikrát dělali, takže byste to mohli zvládnout. Takže si na chvíli přerušte video a za chvíli porovnáme svá řešení. Prosím. Vyřešeno, paráda. Tak jste pokračovali modrým drakem, ale ten tady není jeden. Jeden, dva, tři, čtyři, pět pět modrých draků, jeden, dva, tři, čtyři, pět koleček, no a tady ten zelený má tvar jako čtverec. Já tady vidím tři, jeden, dva, tři, takže tři kolečka, máte to také tak, nebo jste tam ještě něco viděli? Uvidíme. Tak a tady, tenhle ten, to je nějaký naštvaný, ale ty jsou tady jenom dva, jedno, druhý, a tenhle je ještě víc naštvaný. A ty jsou tady taky dva. No, drak a naštvaný. <laughs> Nevím. Tak, podíváme se na řešení. Ještě tady. Jedna, pět, tři, dva, dva. Máme to stejně. Vy také? Výborně. Takže počítat do pěti by nám šlo?